Tak, zdravím pánové, testuju patch 2.3 PTU a hlavně jsem ve hangáru. Revel York jsem poprvé v tomhletom hangáru, musím říct, že to je, vypadá velice pěkně. Ten design je výborný, hlavně viditelnost je skvělá. No a před náma máme malinkatou lodičku Misk Starfarer. Já jsem se koukal na video, ale video vás nepřipraví na to, co vidíte na vlastní oči. Koukám, že mám nádhernou hlavu. Jo, jsem neviditelný, a už je to dobrý. Tak, pojďme se na to podívat. Takže tato loď je primárně udělaná jako tanker, ale budou i další verze. No, ježišmarja, museli nafouknout hangár. No, pane bože, to je obluda. Dáme si k tomu latéčko. Výborný. No. Dáme si to z první osoby. Šest nádrží na tankování paliva. Takovýhle obrovský to má jakoby nohy na opření. Právě v tom videu říkali, že tady přidali tyhle ty loufy, vlastně, které pomáhají při přistání na planetách. Aby to mělo větší vztlak, že tyhle ty malinký vedle, že byly málo, že to nestačilo. Jinak kdybyste slyšeli nějaký brblání, jo, tak to je naše malá. A já tamhle odvedle, takže to si nevšímejte. No ale každopádně podle toho videa, co jsem viděl, tak se na tom fakt jako dost namakali. Mně to připadá jak ta B-52 letající pevnost. Jak je to ten kov, jako myslím, jak se to leskne. Zase miliony. Miliony různých cedulek. Ale tady je TMBčko. To máme i na autech ve Škodovce. R4G něco? No, takže přistávací noha nebo podpěra, která je pevná, integrovaná, vysouvá se jenom tady ten spodek evidentně. A hlavně tam přidali ten lauf. 6 nádrží. Jinak to ještě není úplně hotový, jo. Viděli jste, že tam propadal texturama a takhle, takže je možný, že to bude ještě lagovat. No je to hovado neskutečný. Trpajzlik normálně vedle toho, jo, když se to vemete. No. Ježíšku, co to tady zase za cedulku? Zmáčklá pazoura. Tak myslím, že nějaká ruka by mě moc nervala, to by mě ze mě udělalo placku. No a je to primárně pro Squadron 42 loď dělaná. Tady jsou v podobném místě jako u Freelancera size 3 zbraně. Je černý teda. Takový tupej čumák. Má to tady, koukám, na stranách taky. Ty trysky vlastně, manévrovací. A co tady ze spoda? A tady máme průles. Není aktivní. A ten vede přímo vlastně do toho. Do řídící kabiny. Nebo jestli je ve dvou patrech ta kabina, no to se pak ještě podíváme. No ježíšku, je to hovado, je to hovado. Já si schválně vyjedu výtahem. Podíváme se ze zhora. No jinak mi to ani nějak nehapruje. Jakoby FPSka, jako docela slušně to jede. Na to, že je větší hangár, nová loď. Neoptimalizovaná ještě. Já jsem taky rád, že se tady prohlídnu to ten hangár. Tak, kde máme nějakou výhlídku tady? No, moc to dobře vidět není. A tak, tady to bude lepší. No, je to obrovský, nemám ponětí o rozměrech, ale minimálně tak 100, 140, 150 metrů to určitě bude.
Ježíšku, až tohle to uvidím v pohybu. Tamhle je střelecká věž ve prostředku, taky manevrovací trysky. Tady to má asi k motorové sekci nasávání, chlazení. Tady je hlavní tahový motor ve prostřed. Pak jsou ještě dva menší po stranách na těch gondolách. No a spoiler, no, ten spoiler řešili, když Colendo se na to ptal. A bylo mu řečený, že je to kvůli letecké stabilitě. Ten spoiler. Já bych řekl, že je to i kvůli pevnosti, že to jakoby zpevňuje ty dvě gondoly, na kterých, pod kterými jsou ty palivové články, jakoby. Jo, skleněná podlaha, no akorát, že je to matový, no nic, pojedem dolů. Ježíš, ten Revel je dobrý. Zajímavý je, že to furt dávají za prachy. A není to, že ty hangáry nespřístupnili stejně jako všechny moduly. To docela mě nakrkli, že jsem myslel, že třeba zpřístupně i hangáry, no. Tak jo, půjdeme se podívat dovnitř. No ježišmarja, to je hovado. Jako vedle toho, když dáte freelancera, tak se sem vyjde pětkrát na dílku, ten freelancer. No, jinak tady je vlastně nad těma rourama je rampa, kde vlastně se dá chodit k těm nádržím a tam jsou nějaké ovládací panely, tam se podíváme. Ježíšku, no to je. To je pecka. Mně se líbí i to ambientní ozvučení hangáru, že to jakoby je takový to průmyslový centrum, že tady není úplný ticho. A malá Aja frčí okolo. Takže rampa se zábradlím. Zase srandovní cedulka. Rampa se může zavřít. Jako museli si na tom dát fakt hodně práce. Do nejmenších detailů. Vymakaný. Je i takovýhle označení panelu. 6.37. 5.37. 6.37V. No je to úžasný tady. Taky nějaký vedení paliva. Ovládací panel. Sedačky. Čili tady je nějaký ten nákladový prostor. Když Colendo právě říkal, že by se sem vyšla M50, by v pohodě proletěla. No, máte to i s podbarvením. Tak, schody nahoru. Jak chodí po schodech? No, dobře. Tak, tady je taková galerie. A lampička nefunguje. Tady docela tma. Ježku. Aha, pozor, tady je žebřík. Jo, to jsou ty servisní šachty. Označený červeně. Je to tady jako barevně odlišený, že tady jsou servisní šachty, kde máte jakoby jo, takhle to je. Tady jsou servisní šachty, kde máte přístup ke systémům lodi a nebo i jako zkratka do jiných pater to vede. No, tady vlastně. No, ježíš, další žebřík, tak tam nechci. Ne, dolů. Tak sem chci, dobrý.
Vrátíme se na tu galerii. Výborně. Blbnou tady ještě textury. Je to tmavý, chvilku světlý. No ale nic zásadního. Tady informační Musashi. Industrial and Flight Concern. Zase upozornění, to říkal Lisko Lendo, že je to anglický zvyk tady dávat ty cedulky. Tady je ovládací panel hangáru, tady se bude vlastně ovládat ten úložný prostor tady. Tady budou i nějaký manipulátory jakoby odsud řízený, asi i atmosféra se bude řídit a tak dále. Vrata se určitě ovládají a další nějaký systémy tady budou. Tady je zase galerie. No, tady je, jak se to hýbe, je. No, ale oproti tomu videu, co jsme viděli předtím, tak to zlatý. A teďka má to být takhle světlý, nebo to má být tmavý? Já myslím, že tmavý. Že to světlý je jenom chyba. No. No nevím. No, tak to nebudem řešit. Další ovládací panel. Tak. Kam vede tohle schody nahoru? Vám se nepropadnu? Ne. Dobrý. Výborný. Ježíšku, to je prostě vymakaný. Oni mají i to logo. Mají na podlaze. To je misk. No, tak s tím si dali hodně práce. Zářivky. Další ovládací panel. Tady jo, tady je ten výtah. A zároveň je tady žebřík. Takže dva způsoby. No ale to v lepším stavu, než to Disco Lando ukazoval. To je prostě pecka tohleto. Tady na tomhletom, přátelé, vidíte, že ty peníze, co se do toho dávají, že je skutečně umějí do té hry vložit prostě. A ten dojem z toho, ten design, je neskutečný. Jo, tady bude, myslím, že airlock nebo operátor, teďka nevím přesně, něco říkali o tom, už to nepamatuju. Tady je další výtah dolů. Zase servisní šachta. Ježíšku, já zase, to je zase jako třeba letos, že jo, dva měsíce nic skoro, že jo. A najednou vyflusnou tohleto, no a zase vám spadne čelist na podlahu prostě. Neskutečný. Takže tady ta kuchyň, ta ještě není úplně samozřejmě vybavená. Je to jenom takový ten holej monokok, jak se tomu říká. Nejsou tady přístroje, něco jako v CIG v tom novém studiu, když to tam Disco Lando ukazoval, že to bylo přikryté igelitem. Všecko nerez, no, kvalitka. Jo, tady jsou ty okna, budete moct vlastně tady jíst a uvidíte ven. Samozřejmě teď je to takový statický, že jo, nikdo tady není, nic se tady neděje. Je to takový ještě jenom holej trup. A kapitánova kajuta. Taky ještě holí, že jsou tady nějaký ty dekorace, křesla, židle tady není. Tady bude nějaký ten stoleček a asi občerstvení nebo něco takového. Ale tady je vinotéka, hele, jsou tam flašky. Ježíšku. Mně se líbí, že to prostě působí reálně, že prostě jak kdyby teďka postavili prostě jak ten Hell Carrier v Avengerech mi to
připadá takový jakoby styl, takováhle velká loď, jakoby kapitánová kajuta. Tady si to udělali srandy, že Discolendo, že to měl toto povlečení, když byl malý. A pinožidlo jde okolo, malý. Tak a koupelna, tady to mě docela zaujalo. Záchod a sprcha, jo, takže když se chci sprchovat, tak jako ten záchod asi zajede, mám takový pocit, a nevím, jestli do podlahy nebo do stěny, ale asi do stěny, a já se vysprchuju. A nebo to bude kombinovat, sednete si na záchod, budete vykonávat potřebu a přitom se budete ještě sprchovat. No nic, je to takový univerzální vlastně blok, který je použitý na více místech. Tady budou určitě nějaké další věci. Umyvadlo. To je taky polohovatelný, tady to je vidět, ručníky a okýnko ven. Tady je vidět smysl pro detail, podívejte se, to víš, že jo, a jo, podívejte se na to okno, jak je poškrábaný, prostě oni tady simulují i poškození normálního používání těch různých objektů ve hře. Jste nějakou odřená přístrojovka ve freelanceru. Jo, tady má určitě nějaký komunikátor nebo řízení prostředí. Tady nevím, jestli jsou dveře a budou. A tady možná budou nějaký dveře a budou zavřít, asi si myslím. A tady možná taky. No, je tady varování. Taky logo všude. Tady taky nějaký panel. To je asi na klimatizaci. A já mi tady dělá ruční manual release. Takže přístup do nějakých zase servisních. Tak, půjdeme dál. Jo, tady jsou servisní ty. Zase výtahy. Tudy jsme přišli. A tady je pro posádku. Toalety muži, ženy. Zase stejný monokok jako u kapitána. No to víš, že jo, táta. Tak, tady je pro ženy. De facto je to naklonovaný. Z nějaký skřínky. Tady budou určitě nějaký dveře. Okno. 2, 4, 6. No posádka by měla být asi těch 6 lidí, tuším, takže mají tady všichni postele, včetně kapitána. Asi to bude i variabilní. Tady už se nikam nedostanem. Tady je okno zavřený. Zase nějaký skříňky. Tady jsou šplíky. Tak vyzkoušíme servisní žebřík. Jo, jsme zase na galerii. Pro třetí osoby, byste měli představu o velikosti. Tak, a tady to... Ježíš, to říkali, že to tady bude. Jo, to je ten vstup na tu galerii nad těma. To tady bude vlastně přetlaková komora. A v Eva obleku musíte ven, protože tady už je otevřený prostor. Tady jsou ty výtahy, které vedou ze zhora, kde si oblečete taky ten Eva oblek. Aha, výtah už by měl být funkční. Jo, už je tady. Výborně, tak se svezem. Jo, a tady je teda místnost, kde si oblíkáte Eva obleky a přetlakový komory 2.
3? Jo, 3. No a generátor gravitace. To jste viděli ve Gold Horizon, tam to bylo v akci. Tady další nějaký servisní místa. No nic, vrátíme se. Nejdřív se prolíneme ty venkovní prostory. Sjedeme zase výtahem. To připadá jak vzduchloď Hindenburg. Jak to obrovský. Tady budou teda ovládací panely k jednotlivým palivovým nádržím. Vedení paliva. A tady to končí, k těm posledním nádržím nejde jít. Ale ovládací panely mají tady ty nádrže. Aha, takže to neprodlužovali. No a nad náma ten hlavní motor. Takže když to tady spustí, tak bejt tady, asi bych se trošku zahřál. Myslím, že bys tam šel zaparkovat Volkswagen Brouk v té rouře, co je nade mnou. Access panel, takže nějaký ovládací vstup ještě. Ježíšku. Vemte si, že mohli udělat prostě jednu rouru, na to pověsit tyhle ty nádrže. Ne, oni tady udělají prostě různý pevnostní takovýhle jakoby spěry menší a udělají jich několik, tady to drží ty roury, no je tady toho požehnaně, že to nevypadá jakoby lacině udělaný, prostě že je to do detailu promakaný. No super, půjdem se podívat teda nahoru. Takže tady je ta přípravná místnost, zase ovládací panely. Tady pak vlastně uvidíte stav přechodových komor, stav nádrží a tak dále. Tady to je vidět. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka. Jo. A i stav paliva, podle mě takovéhle věci se tankuje. No a další záležitosti. Víte si, že i tady pod tou podlahou je nějaký panel. Mohli se na to vyprdnout. Nemuseli tam vůbec žádný roury modelovat, no ale stejnak je tam dali. Výborný. Tak, tady ten generátor. Gravitace. Tak, pojďme dál. Tady je taky nějaké, tam jsou dveře, tam se budeme podívat. To je z druhé strany. Ale jinak nikde jsem se nepropadl, zatím je to dobrý. Jo, pozor, ovládací panel. To bude asi hlavní elektrárna, nebo jakoby hlavní motor na antihmotu. Zřejmě. Ovládací panel. Jo, jo, to bude asi hlavní motor. Je to vlastně na zadku vysoko. Jako poloha, myslím, v té lodi. Jo, tam bude. Tak a tady máme escape pady, měly by být tady, kolik jsou tady? Dva? Dva tady jsou. Další jsou ještě za kapitánským můstkem. Tam jich je víc, tam jsou vlastně 4 tuším. A tady další koridor. No, se tady úplně ztrácím v tom. Servisní zase tunely. Jo, a jsme zpátky. Escape pady. No, takže bych měl být tady asi tak 6 až 8 těch escape padů. Jinak dobrý, nejsou tady žádný ty přechody, takový ty bílé plochy. No, tohle to je prostě, to je jak vězný války. To je úžasný. Trošku jenom blbnou ty textury občas, ale jinak jako bych řekl,
ve slušném stavu to je. Servisní vstupy, tak v Enterprise. Jak tam taky měli ty plazící tunely, který vlastně vede podél těch různých inženýrských sítí. Jo, tady to ještě není aktivní. To bude, jo, to bude vlastně manipulátor těch nádrží, tam bude vlastně navigovat tu čerpací, to čerpací rameno pro ty lodě. V těch tankovacích letadlech Air Force to máte taky, on sedí na zadku. Myslím, že sedí normálně, ale kouká dolů vlastně a pomáhá těm pilotům navíst to rameno na to ústí ty čerpací hubice. To ještě není aktivní, ale už tady aspoň to křeslo. Budou tam určitě nějaký panely pak po stranách nebo head display. Tady zase pohled ven. Jo, tady to je vlastně vidět, jo, že jsme úplně na konci té gondoly. A tamhle dole vlastně je taky tahleta sedačka jako tady. A tam bude druhý operátor, takže vlastně operátoři sedí na konci těch gondol a budou ovládat ty ramena tankovací. Takže to jsou takovýhle dva tunely v těch gondolách. A tady někde nad náma je ten spoiler, jo, tamhle je. Takže klasické uspořádání gondoly s tunelama, na konci jsou ohledací vlastně křesla a uprostřed je hlavní motor, ten je zatím tím generátorem na zemi a generátor gravitačního pole. Tak já slezem se výtahem dolů a jsme zpátky. Tak a já se teďka pokusím dostat do toho kokpitu. Jojo, ahoj, ahoj. Tak a teďka kudy tam? Jsem tady poprvé. Malinký ztracený. Asi tady nahoru to bude někudy. Takže tady už jsme byli. Living quarters. Cargo. Maintenance. To jsme se vrátili. Takže jinudy. A řekl bych, že to bude tudy. Tady máme Living Quarters. Tady to povede taky do té gondoly. Takže tudy. Ne, servisní. Ježíšku, kudy se tam jde? Kokpit, kokpit. Kde je kokpit? No, tak to máte. Jo, momento, já musím možná do toho hlavního nákladového prostoru a myslím, že odtamtud. Zkusíme to po žebříku. A odtamtud to myslím jde nějak na kapitánský můstek. No, tady jsme zpátky v ubikacích. No jako dobrý bludiště, co? Když tady jste poprvé, tak to je mazec. Hop. No, normálně bych se tady ztratil. Tak jo, půjdeme dolů. Tady jsme na té galerii. Takže, co tady? Jo, už jsme tady, dobrý, dobrý. Takže vlastně za ovládacím panelem tady je vstup do kokpitu, dobrý, dobrý. Takže už jsme se zorientovali, jo, a tady je těch 6 escape padů. Takže 6 a tam jsou 2. Je to dobře vymyšlený, že tam ty 2 escape pady mají ty operátoři těch vlastně těch hadic, kterýma pak budou tankovat do lidí. A tady je pro posádku v kokpitu, čili je to blízko sebe.
Samozřejmě to tady ještě holí, podle mě tady ještě jako něco bude. Takový monokok zatím. No, tady se s tím vyhráli. Survival kit, takže tam je nějaká zásuvka, panel, release. Takže když vás to katapultuje, tak tady pak máte ještě nějakou výbavu pro přežití. Tak jdeme do kokpitu. Zase vedení, nějaký rohody. A už jsou tady sedačky, jo. A funkční, pozor. Tak si přepneme třetí osobu, jde to, jo, jde to. Tak. Ježiš. Kamera blbne. A už sedím. Jo, tak si to zazumujem. Ježišku, no tak. Jak říkali, zvětšený kokpit freelanceru, no. Já bych řekl, že ho nafoukli tak asi třikrát. Na šířku, na výšku, na dílku. Takže to zazoomujem. Je pěkný, jsem dali už ty srdečky, už to vypadá jako lepě. Tady bude sedět kapitán, dva lidi na stranách a dva piloti. No, ten design sjednotil, je to pěkný. Do první osoby si přepnem. Pěkný. Tak já zkusím vylíst, jestli nám to nechá. Ne. No, kamera tady ještě blbne. No, nic tragického. Takže už tady jsou sedačky. To je to samý. Kapitánská sedačka. A na tu si nejde sednout. A co u pilotu? Aha, u pilotu to jde, jo, výborně. Takže si sedne. Jo. Vzduchový. Vlastně odsouvání. Vzduchová hydraulika. Takže tady budou holografické zobrazovače, pak nějaký ty panely. Boční ouzký okno. Mám to má takový tupej čumák, jak pitbull, tyjo. Ježišku, to je hovado, se to sem skoro ani nevejde. Dezumovat, jo, dezumovat, výborně. No, tak jenom ten čumák je pomalu tak velký jako celý freelancer. Ha! Kdyby vedle byla M50, tak je to jak mraveneček. Tak tady vlevo nahoře jsou vidět escape pady, tři tady, vpravo nahoře, E1, E2, vlastně E5, E3, E1, je to na přeskáčku. Hodně se to podobá kokpitu freelanceru, ale takový vytuněný větší. Tady jsou ty escape pady. No a musí se to katapultovat nahoru, protože kdyby to šlo do boku, tak to narazí do těch gondol, nebo těch, do toho trupu. Zem. Jo, kokpit je pěkný. Ještě to tam samozřejmě není dodělaný úplně asi, ale ještě tady něco určitě bude. Je pěkný osvětlení vyřešený. Osvětlení schodů. Štítek.
No, takže to byl takový první pohled na Misk Starfarer. Koukám, tady jsem ještě nebyl, co? Nebyl, jo. Tady jsou taky přetlakové komory. Dvě. Nejsou aktivní a airlock. Už je aktivně na tlačítko. Čili sem půjde taky vlastně stykovací uzel a to je na tom čumáku, myslím. Tak, půjdeme ven. Hop. Jo, tak to je pod tím čumákem. Takže má to dvě patra. Jedno patro kokpit a druhý patro ta místnost s těmi přetlakovými komorama. I když tady... Tak tam budou asi skafandry, tady nejsou nějak vrata. Tak se ještě podíváme z dálky. Ježíšku, já počítám, že ten hangár zvětšil asi tak o 300%, aby se to sem vůbec vešlo. No, takže to byl takový první rychlej průlet se Starfarerem v hangáru. Tamhle jsou další motory, koukám na té gondole, co jsou pěkně vidět. Jo, a jsou tady čtyři tankovací nádrže, pozor. Vlastně tři vzadu. A další dvě jsou tady. A koukám, že jsou větší. Takže je možný, že tyhle ty dvě větší, co jsou tady, jsou pro Starfarer jako takovej a tady to jsou tankovací nádrže, ze kterých budou tankovat vlastně lodě, které přiletějí. Jo, jo, takhle bych to aspoň viděl. Dá se to být logický. Normálně tankovací lítací Enterprise. Tak to je třikrát delší než kony. Tak jo, takže já to zatím ukončím. Tohle to byl hangár, Revel York a Starfarer. No a já vás taky zdraví. Jo, tady jsou ty kabinky pro ty operátory. Jeden, druhý. Výborný. Tak jo, takže to bylo první video o Starfareru v peči 2.3 PTU. Je to docela dobrý, nejsou tady nějaký závažný nedostatky, jenom občas nějaký textury, ale jinak jsem se nikde nepropadl. Je to krásně celý prolíst. Takže u dalšího videa se budu těšit. Naschle.